Ahoj nebo dobrý den, já jsem Dušan z Petrovic Cihelny. No vlastně jsem Dušan Vitala, ale možná mě znáte pod názvem Dušan je tu jako doma, což je moje písničkářské jméno a vystupuju pod ním. Přátelé, Petrova Cihelna, už to tady padlo. Petrova Cihelna je celoroční projekt, na kterém maká spousta dobrovolníků a rodina Petra Cihelky. Petr Cihelka je největší fanda české muziky. Je to vozíčkář, který se prostě zamiloval do hudby a má ji hrozně rád. No a to inspirovalo nejenom mě, ale i mého kamaráda Josefa Balcara. Ještě jednou, jo. Josefa Balcara, což je zase báječný zvukař. A já jako písničkář, moderátor, dali jsme si hlavy dohromady a řekli jsme, co kdybychom udělali každoroční akci, na které se bude moc potkat spousta báječných kapel, spousta báječných lidí, ať už zdravých, anebo těch, kterým život nadělil nějaký handicap. No a celá tahle ta parta lidí se báječně pobaví a třeba náhodou vznikne třeba nějaké přátelství mezi někým, kdo během roku chce zajet někam na koncert, na procházku a někdo řekne, hele, já bych to třeba zkusil s někým na ten koncert vyrazit. Třetí roční koncertu Petrova Cihelna je takovým vyvrcholením toho, co se celý rok děje. Jesenice u Prahy je město, které je v dosahu MHD z Budějovické, tam jezdí autobusy, ale taky tam báječně zaparkujete, protože to je hned na sjezdu z dálnice a tohle se nám líbilo a tak jsme Jesenice u Prahy oslovili, jestli se nechce stát partnerem a už třetí rok s náma Petrovu Cihelnu spolupořádá. Máme k dispozici krásný vytopený kulturák, protože akce je vždycky v březnu. První víkend v březnu, letos je to 2. března. Od 15 hodin na vás čeká krásná hala, velké pódium, světla a výborný zvuk zvukového mistra Pepy Balcara. Ještě jednou, jo. Pepy Balcara. Koho uvidíte? V prvním ročníku jste měli možnost vidět hvězdu, jako je třeba Epidemie. Minulý rok tam byl Ivan Hlas. A letošní rok se stal takovou záštitou, takovou hlavní hvězdou Petr Bende. Milá, co pak teď děláš? Já Petr je výborný muzikant a dá se s ním domluvit na spoustě zajímavých věcí. Takže jsme ho poprosili, aby nacvičil nějakou písničku s místním dětským sborem. Takže v jednu chvíli se nám na pódiu nahrne spousta dětí a Petr si s nimi zaspívá, stejně jako naše kapela Jako doma. Přátelé, co vám říká písnička Já na to mám, já si vyskočím, Tahleto skladba má 40 let a dostala se taky do velké kampaně Auto Škoda. Zkrátka teď na to máte. No a možná si vzpomenete, že tuhle písničku hraje kapela Natural. A právě ta tam s náma bude také. Nazdarek. Moje jméno je Marie Telšerová, jsem písničkářka, jsem držitelka Porty 2023, teda nejenom já, i naše kapela Marie Telšerová a Kdo jsme my. Marie Telšerová a kapela Kdo jsme my. To jsou vítězové nejenom Šance Muzikus, ale vítězové Porty. Maruška zpívá písničky, které si řadí do takzvaného ezopopu. Je to báječná holka a moc se na ní těším. Stejně jako na kapelu Napořád, což je projekt Ondry Škocha, basáka z Činasky, no a trojice báječných dam, která vystupuje pod názvem Přelet MS. Potvrdím i já. Stejně ten náš starý zámek svoje kouzlo má. Na ty se samozřejmě budete moc těšit také. Na pódiu uvidíte vedle mě
báječného moderátora. Dneska už říkám asi po desáté báječné, ale ono to je vlastně celé báječné. Takže báječného kolegu, moderátora Mirka Ošance, kterého znáte z folkových scén. Tak Dušané, si na řadě. Jste přátelé na Petrově Cihelně, což je nejenom jarní festival, na kterém se právě nacházíte, ale je to celý projekt na přibližování nás, lidí, skrze muzikanty k handicapovaným. Dá se to pochopit takhle? A já jsem to pochopil, no. Ty jsi totiž extrémně chytrý. Prostě bude to celé fajn. Bude tam dobré jídlo, pivo, teplo, příjemný program a my říkáme, že ten festival je pro celou rodinu. Proč? Jestli je vám 80 nebo 8, tak máme pro vás program. Pokud jste v dospěláckém věku, tak se určitě pobavíte a dobře se najíte. No a pokud máte děti, tak my za sedačkami máme dlouhý stůl s pastelkami, se stavebnicemi, a máme tam děvčata, která to s dětmi umí. No a pro ta úplně malá batolata máme na balkóně speciální prostor, kde nemají možnost nějak spadnout a maminky můžou koukat dolů na pódium a vlastně se navzájem nerušíme. Takže máme to báječně vymyšlený. V podstatě všichni to děláme jako dobrovolničení, ale samozřejmě něco to stojí a proto vždycky musíme vybírat nějaký vstup, ale tak to vás asi nepřekvapuje. No a letos jsme to pojali se vstupenkami trošku jinak. Řekli jsme si, že vám nabídneme možnost darovat nějakou částku a my vám za tu částku něco dáme. Ano, oslovili jsme donio.cz, které má tu obrovskou výhodu, že si z vašich peněz, které na festival darujete, ale ona to vlastně nemusí být dar, je to taková výměna, vy nám dárek, my vám dárek, tak Donio si z toho nebere vůbec nic. To znamená, všechny vaše peníze jdou rovnou na festival, což se nám moc líbilo a u každé částky nabízí Donio možnost dát nějaký dárek. Takže jsme vám dali variantu, že už od 20 korun můžete na festival poslat částku. Pokud byste ale chtěli přijít a chtěli to využít jako předprodej, tak právě proto jsme Donio udělali. A od 300 korun už máte zajištěný vstup. Pokud byste chtěli ale nějaký dárek fyzický k tomu, tak tam pošlete 400 a já pro vás mám takovouhle krásnou šálu, kterou využijete nejenom v březnu. Navíc ta šála je oboustranná, takže je buď tmavá, nebo bílá, a protože je v českých národních barvách a je na ní napsáno hokej, tak ji využijete letos nejenom na Petrově Cihelně, ale hlavně ji využijete, až bude mistrovství světa v Praze, a to bude právě letos. Nebo doma, nebo v hospodě můžete fandit, protože už máte šálu v českých národních barvách. Žebecký. Tu při ceně 400 korun dostáváte úplně gratis a ona v podstatě tyhle peníze stojí. Takže možná vlastně gratis dostáváte tomu festival. Jak na to chcete nahlédnout? Pokud byste šálu nechtěli, tak můžete dostat knížku Petra Cihelky, což je nejenom životopisná kniha, ale mapuje celý český folk za posledních 30 let. To, co Péťa Cihelka celé vlastně objezdil. No a já mám dojem, že jsem vám řekl úplně všechno, takže vám ještě zdůrazním, že je to 2. března od 15 hodin, řekněme do 9:30, takže zvládnete klidně ještě do Brna se vrátit. Do Prahy to máte co by dub, protože jezdí pořád městská hromadná doprava. Festival je kompletně bezbariérový, no aby ne, když samozřejmě jsme rádi, když tam handicapovaní přijedou. A pokud jste ZTP/P, tak máte možnost jít úplně zadarmo. My za vstupenku chceme po vás 100, ale proč platit 100, když můžete jít zdarma? Jenom chceme, abyste se zaregistrovali na www.petrovacihelna.cz. Nahoře je tlačítko vstup pro ZTP a vy se tam zaregistrujete a můžete jít úplně gratis a my aspoň víme, kolik vás přijede a připravíme vám tam místo. Tak ještě jednou, vstupenky koupíte přímo na místě, ale budeme mnohem radši, když je pošlete dopředu.
právě přes donio.cz/Petrova Cihelna 24. Neplatíte, pokud nechcete, ani korunu navíc. Navíc je samozřejmě tato vstupenka v předprodeji levnější než na místě a ještě dostáváte šálu nebo knížku. Přátelé, moc se co? Moc se na vás těším. Ahoj. Pusto po vodě, po vodě, po vodě, vodě to dej. Pusto po vodě, po vodě, po vodě. Zkrátka teď na to máte. Pusto po vodě, po vodě.